Dámy a pánové, vítejte u další části Zespe se na hru Assassin's Creed Unity. Já vím, že jsem vám slíbil, že vyzvednu asi tady ty kraviny, takže to rychle udělám. A tyhle to slibování mi za chvilku zabije, protože dodržovat slovo lidem, kteří stejně tu sérii nesledujou, to je celé divný, co? Ale i tak, kdyby to viděli před lidi, co třeba za, nevím, 5 let, tak aby si řekli, teď ale on něco slíbil a nedodržel. Tak upozornění třeba pro dalších 10 lidí, kteří to do té série budou sát za 5 let. Chci říct, že v tuhle chvíli mám 27 odběratel a z toho mě sledujou 3. Jo, takže v pohodě. Možná 4, možná 5. A max. Si myslíš, že 5, víc ne. Tak a to tady rychle vylezu. To nemám ani čas vyzbírávat ty lokace, to až po dohrání celé hry se to vrhnu, potom vám ukážu ty až na to DLCčko moji krásnou prázdnou mapu. To ano, taky se na ty DLCčko chvíli počkáte, protože hned po dohrání Unity na to DLCčko nepůjdu. Hlavně to potom připomeňte v komentářích, že to mám ještě zahrát. Kde mám natočit to DLCčko. Tak, hop. Tak, ano, pěkně vylez na to špičku a skoč si. Já se mezi tím najdu další kravinu, to je tady. Protože ono je to takový na rozcestí, jo, podle mě to mi to dělá sválně. Se podívejte, ono je to na rozcestí. No, je to, spíš je to tady, no. Ale je tak, asi proto dojdu. Jinak dřív jsem to dělal tak, vlastně na minulém kanále jsem to dělal tak, že jsem si vlastně celou mapu objevil a začal jsem vyzbírávat ten svět. Ale jak říkám, jednou je to super, po druhý je to ještě cool a po třetí už to moc tak cool není, protože už vás to přestává bavit. Ne, že by vás nebavila ta hra, ale nebaví vás to vyzbírávání furt dokola. Protože jsem to, že jste to vyzbírávali a nejen třeba já jsem to vyzbíral. O do prdele, to jsem nechtěl. A můj jsem ještě tomu pětkový a já jsem čtyřkovej. Ale já jsem čtyřkovej, to neplatí. Já nemůžu to, že jsem tak slabý. Já bych si možná měl koupit nějaký oblečení, co? Třeba bude nějaký... Třeba to něco bude. A počkej, ne, fízlové. Tak to zdrám. A ty popomně. Dobrý, nejdou. Už se mě vykašlali, už se mě vyprdli. A je dobře. To je dobře. Tak. Co si zmínit, tak za celou hru jsme se dostali teda jenom do pár lokací. No, zkrátka do pár těch, jak se mu říká, no. Do pár tady těch věcí, jako myslím tady těch, jak to říct, no, částí tohoto města, Paříž. Řekněme, že jsme prozkoumali zase celou tady tu část, skoro celou, tady jsme ještě vynechali něco. No a část tady tý. Ale čas, myslím 4 tady ty body, možná se ještě dostaneme trochu dál. Jinak chci říct, že jako já nech se tomu říká, ty nemoci, co mám já, ale není to moc cool a vemte si, že natočíte hru rok zpátky, ani ne rok, třeba půl roku a vy nepamatujete si z toho nic. Teda kromě her, kterých jsem hrál třeba jako Mafia 1, tu jsem dohrál asi 100krát. Takže tu si pamatuju doslova ty každou část, co jsem tam udělal. To si pamatuju úplně celou, tu jsem dohrál fakt hrozně moc krát. Nebo Wolfenstein, to jsem taky dohrál šíleně krát, takže tako to si pamatuju. Ale když si zahraju hru jednou, tak o třeba za měsíc už si nepamatuju žádnou misi. To samý Call of Duty Modern Warfare 3. GG ty jo, my paměť is very good. To jsem fakt řekl dobrou větu, řekl jsem fakt, to je jak pojistky dám do prčic. No, nekomunitu mi to tečnou anglicky. Jak se řekne mozek? No, jsem jistý, počkej, to vymyslím.
bylo cool. To bylo cool. A já už jsem si vzpomněl. Já už jsem si vzpomněl. Mozek je brain, jestli si dobře pamatuju. Teda nejsem si jistý, ale řekl bych, že mozek je brain. Zůstám u to brainu, ok, hoši? Lidi? Dámy a pánové? No, zůstám u to brainu? Já bych řekl, že jo. Tak skočíme dolů. Já nevím, teda nejsem si jistý, jestli je to brain, ale... No. Můžete říct sami, jestli jim pravdu nebo ne. Protože já jsem takový blb. A to je co za tohleto? Dejte žebrákům nějaké peníze. Prava postavy, dovednosti, nenápadnost, ne, to by bude na dálku. A tady by to mělo být. O to si ale dvě to, ty to je docela dost, no. A tak co? Měšec. No. To jsem hodnej, co? Tak, pan Franěk, je tady někde pan Franěk? Pan Franěk je hned u mise, takže nice. Já sám se dám jen mise, protože to je takový přehlednější pro mě. Takže v dnešním díle se vrhneme na poslední část z Assassin's Creed Unity, protože to si vám to, že jsem dohrával i na jiném díle od tady toho. A taky mi to zabralo asi přes hoďku, možná dvě hoďky, ale já si věřím. Já si věřím, teď by to měla být 12. sekvence už. Jo, 12. sekvence. Ale to je pětkový, já bych ještě mrknul, já sice nemám moc peněz, to vím, ale i tak bych kouknul na výstroj, jestli tady nemáme nějaký vybavení, hlava, no. To máme, nemáme tady nějakou lepší, ty jo, už. Tady, hele. Ježiš, to vypadá děsně. No, ale nic jiného nemáme. Ani mít nebudeme. To je hrozný. Nejlevnější se je 22 500 a to fakt jako nemám teď. Takže doufám, že pochopíte, že budu na hlavě tohleto. Tak, na poslední část se to moc nehodí, ale tak potom peníze se nahrnou. Pohodě. Tak, tady nemáme nic. Jako jistý nejlevnější pětková, 24 000, super. No, tak to jsem si vážně, a nic lepšího nemáme. Ne, to je to prostě nejlepší, co máme. OK, tak předloktí. Máme tady něco lepšího? Tady. A ještě co lepšího? Ne. Klikátky to je? Pětkový. Nice. Aspoň něco. Pás. Máme nějaký lepší? Ne. A kolik stojí nejlevnější? 4,5. A kolik je lepší? Jo, docela dost, jo. No tak jo, tak ho koupíme. To je ten co? Dodatečné dýmovnice, dodatečné ochromující granáty, petardy, munice. Dodatečné bomby s jedem, dodatečné měšce, zdraví, dodatečná munice, zásobník lucerny rozšíření, jasný. Dodatečné léky, dodatečné dýmovnice, dodatečné petardy, dodatečná munice. To je, já nevím, ale asi tady to, ten, co takový, já nevím. Ale je to cool, tak. Máme ještě 2500, no, nohy, tak, máme tady nějaký oblečení zdarma? Máme, hele, tak vezmeme se ty boty, fuj, ale, hej. Dá se nic dělat. A teď můžu si vybrat ještě tady normální obleky, ale to asi ne, to bych nechal. Necháme to bejt. Tak, ježiš, to vypadá děsně teď. To je moje nejhorší sestava, co jsem kdy mohl dát, ale i tak nejsem pětkovej. No tak to si já to srandu. Upravá postavy, výstroj, zbraně. Dám nějakou jednoruční zbraň, která je zdarma. Nebo tady mám dlouhou, ale dlouhý... Nemám tady žádnou zdarma dlouhou zbraň. No, to je kromě těch... No, vlastně tady to. A to je taky trojková, takže to nemá cenu. Těžké. Tady ta je kolikátková, taky trojková, to nic. No a pak jsou tady pušky a pistole a to nemám žádnou. Takže... Já bych si hlavně, aspoň bych si dal zpátky tu kápu, protože ta kápa se mi nelíbí. Teda kapucu, či co to je. To si dám pěkně zpátky. Si ty kaloty nějak přežijem, ne? Ale ta kápa, ta kápa, tyhle, ta prostě, víme co se jedná. A já se nespustím tu mise, už tam lezu, já jsem debil. Hlavně tady řeším vzhled. A tak je to poslední mise, že jo, ta poslední video. Část!
ty tepláky, bože. Que se passe-t-il? Ce Robespierre, il a déclaré cette journée fête de l'être suprême, un hommage à la vertu de la nation et au devoir de tous les citoyens. Ça me rappelle quelque chose. Une interprétation assez libre de la doctrine des Templiers. Avec tout ce cirque, on ne réussira jamais à l'approcher. Mieux vaudrait se retirer et attendre une meilleure opportunité. Mais cette fois, oh, et c'est quoi ce plan? Pensez comme un Templier. A jezdí trošku rychle, jsi jako pěkná zrská, ale až pěkně pomalu. To bych měl i takhle, aby to bych jistil. Až se tak budu rychlej stěl. Na gamepadu si brát můžete, jestli chcete jako se jít chůzí, ale já jdu moc rychle. Ale jízdí, prosím, ať je to takový věrohodný. Jinak Elis fakt vypadá dobře, graficky, po grafické stránce vypadá všechny postavy dobře, ale Elis a Arno vypadá podle mě úplně nejlíp, to se úplně nejvíc snažili. A já se tady vezmu zvolením tohleto. Když jdu okolo. Robespierre est inattaquable. Il a fait venir la moitié de la garde. Nous n'arriverons jamais à nous approcher de lui. Ça, je te l'avais dit. Par contre, il est moins populaire qu'auparavant. Mais purge le culte de l'être suprême. Si on parvient à le discréditer, s'en sera fait de lui. Quoi de mieux que se donner en spectacle aux yeux de tous? Exactement. Si on arrive à le faire passer pour un fou dangereux, son pouvoir fondra comme neige au soleil. Mais il faudra des preuves irréfutables. Je crois savoir par où commencer. Tu viens? Retrouve-moi plus tard. J'ai des choses à faire moi aussi. Et jo. To je celá špatný. Jděte na jasný. Takže máme, dej tamhle, nějaký kraviny udělat. Jo, ty vole, já už bych chtěl jít spinkat. Já už bych špal. A do prdele. Mě vidí přece stany, že jo? Ne. Tak to není Far Cry. No pojď. No ještě kousek. Dobré. Tebe na mě čumí. A do prdele. A to dostala, protože mi jde ze zadu. Tohle je jak udělat stealth. Ohohohoho. Tady je nějak moc. O, do prdele. To jich je vážně moc. Jak to udělat? O, do prdele. Ahoj. No, tak to jsem si pomohl. Já bych chtěl ten jejich meč, protože oni mají víc silnější určitě než já. No, tak to je v hajzlu. To já nevím, že jaký čudíky mačka, tak to je SB. Tohle já chci hodit... Aha, já mám drobáky. Já mám zvolený drobáky. Já se divím, že nemůžu hodit ten pitomej, ten měšec, ta měšec, pitomou dýmovnici a já mám zvolený drobáky, který ještě se půl hodiny načítají. No jasný, chápem. Tak, teď už mám vybraný ty dýmovnice. Ty krásu, to je hardcore. Já tam skočím zezadu. Já tam také skočím úplně, že půjdu sem, dozadu. Tak. A tady, tam si do toho skočím, jo. A do prde, ale tady jsou zrovna dva. No. Ty by se dali sundat. Tak, to bychom měli tady ty dva. No, zase tak hrozně to není. Počkej, oni... Takže fakt mě vidí skrz to. Oni mě fakt vidí... Počkejte. Ne, tak ne, tak to nevyšlo.
Normálně bych zdrhnul, ale to prostě nejde. Jo, jasný, on dá silnej útok a to má se musím vyhnout bezerníkem. Vyskoč, ta uskoč, jsem chtěl říct. Ty taky už ale chcípni, ty vole. Tady ty normální jsou zase tak těžký jako tamti, ale i tak, sobotové nepoplašné zvony. To je vedlejší úkol, ale já ho udělám. Víte co? Na tady tu dálku by to není tak zadu slyšet. Jo, na tady tu dálku by to není vlastně slyšet, no. Tak, já jsem v pohodě. Já tady nestřílím vůbec. No, na tady tu dálku už by to slyšet mělo být. Ale když střílím takhle... A do prdele. Teda to bylo dobrý, ale teď, sice jsem vysloval asi tak 63 střel, ale i tak nebylo to úplně špatný. Přibují Arnezu zbraň, prosím, děkuju. Děkuju, že jsme tam vlastně debile. Ach jo. No, no, to jsou tak, když jsou lidi debilové. A je, teď by tam zase další týpek, to je v prdeli. Já budu muset kuchnout. Dobrý. Nikdo to neviděl, všechno je v pohodě. Tak. Merlin, Talia, Bourdon, ce sont tous des députés de la convention. Des listes d'hommes politiques rédigées par un homme qui adore envoyer ses rivaux à la guillotine. Oui, ça devrait faire l'affaire. Cože, my jsme našli hned na poprvé. OK. Můžu přečíst ty ostatní věci? Už asi ne, ne, už ne. Takže to bychom měli tady tu první věc. A já vím, že to tady bude víc, ale jakože jsem se vyčerpal náboje, tak ne, jak to udělám. Tady totiž není nikdy žádný obchod, nebo aspoň na mě nevyvapě není. Tak, tady máme Elise zase zpátky. No tak, asi můj se Elise. Hej, chlape. Une liste de noms. Une cinquantaine de députés de la convention. Tous opposés à Robespierre. Il veut les éliminer. J'imagine que ces messieurs seraient intéressés d'apprendre qu'ils figurent sur cette liste. Mais avant... Monsieur Robespierre a fait venir ses propres rafraîchissements. Distrait les gardes, j'ai une idée. Distraire les gardes, je sais faire. Jako Elise by to měla lehčí odlákat stráž, ona by ukázala své při, no víte co, no jak se mu říká, no poštářky a jak by to bylo. Nedovolte, aby byla Elise dohajena a to jak mám udělat, ubránit. No tak jo, no, jak mám, jo jasný. Dobrý. Elise měla být ještě v podě. No to je dva na jednou, fuck. No, uděláme to jinak, tady ty vyřídíme jinak. No, to by se mě uvidí, když je zabiju takhle hezky. No? Nice. Tak to je hezky přelezlané.
Takže to by bylo. A co dál? To já mi zase zalíz? Jo. Ty mám zase. Tak už se na to vybodí, děkuju. De l'ergot en poudre. Cela provoque des hallucinations. Il aura l'air d'un démon. Il ne nous reste qu'à lui donner l'air dangereux. La liste de noms. Il faut qu'elle tombe entre les bonnes mains et de manière anonyme. Si l'on nous repère, Germain sera sur ses gardes. Je m'en occupe. Laisse-moi faire. Pardon. Dobrý, tak. Tady běhnu sem. Tady také úplně oběhnu celý. Tak. Všechno je OK, jo? Pořád je všechno OK. Nebudu běhat, omlouvám se. Nebudu běhat, já se omlouvám. Počkej, oni jdou proti sebe teď jakože, aha. Já už se mrvou. Tak. Tak, a tady proběhnu zase hezky, takhle. A počkej, to jsem... Dobrý, ne. Trochu zpátky, huuu. Ty by mě mohli vidět zase tam, ti. To je v prčecích, tohleto chození pomalý, to mě moc nebaví. Já také popoběhnu, dámy a pánové, takhle, hezky. No, tamhle tím to vadí, ne tím nahoře, tady tím to vadí. Tak, a... Ten je posledního, ale ten je v modrý zóně. No tak to uvidíme. No. Tak to se bude chtít spavit tam toho hlídače a potom je to není v pohodě. Takže já se tady schovám. Neviděl. Ajaj. No. Neviděl, špatná otázka. Spíš kolik z vás mě tady viděl. To zdrám. C'est surtout la sagesse que nos coupables ennemis voulaient chasser de la République. C'est à la sagesse seule qu'il appartient d'affermir la prospérité des empires. C'est à elle de nous garantir les... Une liste d'ennemis de la Révolution. Elle comporte une cinquantaine de noms. Robespierre est allé trop loin cette fois. Le loup est dans la bergerie. Je plains mes moutons. Et maintenant? On attend. Ça ne sera pas long. Lorsque Robespierre aura perdu l'appui du peuple, il ne sera plus utile à Germain. Et quand Germain l'abandonnera... Il sera vulnérable. Partons. Absolutně nevím, kolik má ta poslední část cutscene, ale připravte si, že to bude víc jak hodinka. Protože to je posledně nejvíc cutscene má začátek a konec her. Takže to si připravte, že bude fakt mít hodně. Tak kde máme další misi? Já vlastně musím počítat vždycky aspoň tak 2 sekundy, tak? Už se tady měla být někde. Jo, tady je. Aby jsme se mohli dostat, tak já musím se hodit sem. Ale já jsem takhle hodím tohleto, protože to lépe se to hledá. Tak ty vole, už jsou 4 hodiny ráno, tak konkrétně 3:50, ale tak 5 minut po 3:15. A já ještě tady sedím u kompu a dohrávám Unity.
Měli byste mi za to dělat nějaký perachy, protože já tady ve volným čase sedím až do 5 hodin ráno, kdy se můžu prospat a natáčím tady Unity. Ale já bych šel, tyjo, už spát tak před 3, 4, 5 hodinami, ale já tady pořád ještě sedím. Dva ti youtubeři, kteří jsou doma, mají čas natáčet, fakt. Tati youtubeři, to jsou spíš parchanti. Tak. I kill you, oh yeah. Tak jdem sem. Tady zase Elise, jo. A ona fakt vypadá pěkně, to musíte uznat. Její krásná pleť. Nous sommes peut-être allés trop loin pour discréditer Robespierre. Est-il arrivé? Il a été arrêté. Quoi? Apparemment, il aurait émis des menaces de tour envers les ennemis de l'État. Le comité s'est retourné contre lui. Ils vont le conduire à la prison du Luxembourg. À bord, Robespierre, le tyran! Mieux vaudrait le voir avant. Marie, est plutôt avec la guillotine! Qu'il s'étouffe avec le sang de l'entente! Jen tak pobíhám, abych ji stíhat a abych jako ji nepředběh, ale takhle. Oh. Jo, mám se prohlasovat s tím týpkem, já mám prověřit oblast, jasně. Tady. Chudák. A se s ním si promluvit, já vlastně on mě viděl nějaký ten týpek a zase mu ta vadí. No tak. Tebe to bude 200 let, no konečně. Elise, que s'est-il passé ici? On a été pris dans une embuscade. Des troupes de la commune de Paris nous ont attaqués. Pour libérer nos prisonniers. Ils ont emmené Robespierre? Je l'ignore. J'ai été retenu par les combats. Ils se sont repliés, par là. Merci. Allez chercher un docteur. Oh. S'il est toujours prisonnier, la garde l'aura conduit à la prison du Luxembourg. Mais s'il ne l'est plus, il doit se terrer tout près d'ici. Robespierre ne pourra pas aller loin si la moitié de la ville est à ses trousses. Je vais inspecter la prison. Toi, suis les émeutes et essaie de trouver une piste. Entendu. Adam, j'ai ouché le lékaři, jestli teda... Oh. Fuck. Já se k ní nepřiblížím, ale potřebuji najít asi hádám další to. To je nějak ale velký. To tady budu hledat hodně dlouho, jestli tady je teda nevím co hledat, ale jo, najdi to Robespierre, už rovnou toho Robespierre, aha. Tak to tady budu. Tak to nevím, ty se najdu ještě dneska. To já se absolutně nepamatuju, kde byl to, kdybych se pamatoval, tak by to bylo starší, ale se to pamatuju. Tudy, takhle. A se nechá naběhnout? No dělej. Nebo je někde tady. A zase se prostě takhle naběhnu a... Tak kde by mohl být? Tady jsou zase mrtví ty. No tady asi ne, hele, no, ale... tady asi ne, to ne. Tamhle! Opět omylem, tyjo. Počkej, já chci ještě jednou. Já nechci ztratit teď. Bylo to tímhle tím směrem. Pamatuj si to, jo? Arno. Já mluvím na Arno, jo? Nemluvím na vás, protože já nemůžu týkat, jo? To nemůžu, nesmím. On byl tady, že jo, v tomhle tom. Že tady byl. Nebo byl v tom malým baráčku. Tady venku je. Takže ono by byl blbý, divný, že by byl v tomhle v tom, když je tady takovýhle obrovský, no co to je, nevím, to já tady neznám. Robespierre. Meurtrier, là-bas. Řekneš mi co? Neřekneš. Tak ty vole, kde ale? Plyní musí být v tomhle v tom. Tady musí být někde.
Tady jsou zase zabitý lidi. Podle mě paní jde tady. Kde je? No, tady. A už běží. To je kudy. Kudy tam vzít? Než se rozhodnu, tak už uteče. To vezmu tudy. Teď už běžím, už běžím. Co děje 30 metrů, v pohodě, on je noob, ale on nemí běhat. On za chvilku se zadýchá. Ale Arno, on se zasekl u... Dobrý. Arno se zasekl u prasat. No samozřejmě, Arno byla prostě jiný chutě. Jede mi 30 metrů, já stíhám. Tur nepoběžím. To ani náhodou. Ne, tak to ne. Zajď si oběhnu radši. Jak je to 400 metrů, tak to mi za chvilku by psát, vole, že to je, že mám doběhnout. Uni. Tady je takových... No. To je Arno. Ono to fakt, to skákání není super, když takhle máte to na jednom tlačítku, jakože shift, samozřejmě, tak. To jsou naši, samozřejmě, snad, doufám. Tamhle to mě uvidí teď, teď už je uvidí. Teď už je 100% uvidí. Fakt. To tady vazu do tady toho. A je. Já běžím. Oni to všichni mě tak. Potřebuji projít. To do mě jsou, ty vole. A nebo ne? Oni jsou spíš, no, oni jsou venku. Ty vole, tady tady nemůžu. To je, kudy mám běžet? 50 metrů, to už je moc, že? Dobrý. Votre loyauté vous fait honneur. Mieux vaut rentrer, monsieur. Les soldats de la Convention vont arriver. Oui, bien sûr. Je remets mon sort entre vos mains. Schopných rukou. To by neřekl, ale. No. Arno, jak to uděláme? Líbíte se konfektům furt ještě? Dveře otevřené bez klíče. No jasně, on to myslí tak jako, že to máme odemknout, tak to napíšou rovno, ne? Otevřte, ty vole. Oh fuck. Ty, já nevím, jak tohle to prostě udělat bez toho, aniž by vás odhalili. To jak se tady můžu jaka skočit? Může bych to proběh tudy? Tak. Já jsem se lek. Dobrý. Tak, kudy? Ne. Půjdeš sem, chlapče? A pojď. Boj. Já ti nic udělám. Baf. Tak, ten by byl. Pojď, chlapče, pojď. No tady je nějak moc, ale... Tak. Kam mám jít? Hlavně nezabije zbytečně, jo? Ale taky hlavně najít vchod a nevím kde. Tady to ne. Tu taky to nepůjde. Ty už já jsem tak uspěl, že bych tady lehnul na klávesnici a spal.
balkón. No, toto... Oh shit. Čekal jsem, že tam budou jít snipři. Zkusme to teda tudy. Doufám, že to vyjde. Tyhle, tady je nepřátel. To není dobrý. Ten, no, takže to se nepovedlo. Líbíte se konfliktům, super. Nechápu, jak to chtějí dělat bez odhalení, ale OK, nevadí. Tak trošku jsme to prosníkovali, aby jsme ušetřili hodně času. Protože jsme se nemuseli rvát a já se tady slezu pěkně dolů, protože pobych na druhou stranu. Když koukám, že tady na druhé straně je otevřené okno. Já aspoň dělám tu druhou věc a to je to, že... otevřu nějaký ty dveře. Jo, tady třeba. Jsem se trojkový, ale já jsem prostě profík. No tak to bylo offhouse, to jako ne, že ne, ale dal jsem to a to je hlavní. Tamhle. Oh shit. No tak to je v prdeli. Já nám... No tak to dámy a pane, to jsem asi prohrál. Protože já jsem absolutně bez všeho. Ne, to nejde. Já nám nic. Já nemám smoke. Já nemám lékárky. No tak to mě rozseká. Chcípí, prosím. Teď už nemůžu si nechat ztratit hlapka, teď už je to celá na hovno. Tak. Nemůžu se hýlat, musím šetřit. Germain m'a mis en garde contre vous. Vous êtes l'un d'eux, n'est-ce pas? Un assassin? Plus maintenant. Où est Germain? Élise? Nous n'avons plus beaucoup de temps. Où est Germain? Jamais je ne parlerai. Alors écris. Le temple. J'aurais dû m'en douter. Profitez bien de votre justice révolutionnaire, monsieur. Emparez-vous de lui. Ty kráso, to ještě na dlouho tohleto. Až to je ten konflikt, jako já nechápu, jak oni se představují, když já tam musím stejně vylíst tomu sniperovi. A kdybych jemu nevylez, tak nevím, jak to udělat, protože on by se mě všiml všude. Asi bych musel jít pušku. Já si teď dojdu hlavně dokoupit všechny ty věci. Hodím si tady výchozí, sem si dojdu. Počkej, dáme další misi. Další misi kde? Já se asi musím chvilku počkat. 3, 2, 1, teď. Tak a hlavní misi máme tady. Obchod u týhle mise máme kde? Rychlé cestování máme kde? Rychlé cestování máme tady a obchod je přímo u něj, takže já to tam rychle hodím. Ty už máme 4-4. Ježiši, error 404, normálně máme čas. Oh, ty vole, já bych tak spal. Pomozte mi někdo, prosím. Prosím, já bych chtěl špinkáť. O tak. Loading, no, děkuju. Ježiš, to je tohleto, jo, tak to si pamatuju. Takže tady si pěkně skočíme dolů, protože tady toto si budu potřebovat hodně munice a všeho možného. Takže tady to bude taková rakovina, že se odtud nehnu 3 dny. Tak. Akorát jediný problém je, že budu chtěl tačit všechny ACčka od jedničky a Brotherhood a takovýhle. A otázka teda, jestli mi to ještě chytne ty ACčka, protože ACčka mě bavily hodně, ale teď už je to tak přestává trochu bavit, protože ne ta hra, ale říkám, no už to hraju po několikátý a už je to tak jako omrzává, jo. Jako Unity je fajn, když furt pokračujete nebo hrajete v co-op, to už je tam je sranda, jo. Tam pořád se to může změnit, tam může třeba váš partner něco províst, ale tady, když to procházíte podle svého stylu, tak už je to takový divný.
Už to není ono, vám říkám rovnou. Pokud si chcete zahrát Unity, tak jedině tak s kamarádem, pokud se ještě nedohráli. Ale když sledujete příběh, tak když ho půjdete poprvý, to Unity, tak vás se bude bavit hodně. Ale když půjdete po druhý, jako já teď už třeba asi po čtvrtý, nebo možná víckrát, je asi po sedmý, tak už vás to přestane bavit. To vám říkám rovnou, že není to tak záživný, když to opakujete po několikáté za sebou. Záživný to je, když to jdete poprvý. Ježíš, já bych ho chtěl zabít, ale je to moc chráněný. A to jsem si právě nevšiml, protože jsem taky tam nalítl a pak se hned otočil. No tak, asi nakoupit. Říkajte, že ho nepomně. No fakt, že jo. Nemám. No, super. No, jen se vrať. Ty vole, můžu si nakoupit, já nemám na to čas, vole. Ty vole, já na to nemám čas, vole. Kurva. No. Ty 2000, no a mám po penězích, super. Ty krása, to zase zbaštilo. Takže máme, jo. A ještě nemám náboje full. Tady si samozřejmě musím dokoupit, protože náboje jsou potřebná věc. Tak, máme 6 nábojů, plus 6 asi v zásobníku, myslím, že máme 6 zásobníků. Tak. A já si jdu vyzvednout svůj hlavní úkol. Jo, na střechu, samozřejmě, protože AC, vlastně jsem si vždycky musíte na střechu. A jsem rád, že jsem se zbavil toho týpka, který nám říká pochcánku, protože to slovo pochcánku je tak hrozný. Nelíbí se mi. Počkej. T. Úprava postavy, dovednosti. A teď máme tady... Teď si můžeme vybrat vlastně, co chceme. A jelikož já jsem už to, jelikož... Počkejte. Nápadnost nebo zdraví? Kolik potřebuji na to zdraví? Na to trojkový? 9, no. To zdraví nepotřebu, já koupím tohleto. Lepšená tajemná čepel. To vlastně můžete získat díky těm bodům a vlastně děláte to, že máte dva šípy místo jednoho. On devrait se séparer. Tu es sûr que... On aura davantage de chance de ne pas surprendre. J'imagine que tu as raison. On se retrouvera à l'intérieur. Si tu as l'occasion de tuer Germain, fais-le. Germain s'est bâti une vraie forteresse. Je ne vois aucun point faible. To je v prdeli. Stráže 62, to není tolik, když je to dost na vymlácení, ale není to tolik, co se týče normálních. Akorát tam budou rozkladěný po celý tý budově, takže to bude celá na hovno. Vstupy 9, ukryty 14 a poplašné zvony 2. Jinak každý asi už ví, jak to Unity dopadne. A už to není ani tak sledovaná série ode mě samozřejmě. Od někoho ještě třeba jo, ale... Tak. Od někoho ještě možná jo, ale... Mě už to nikdo nesleduje, takže pokud po tady tím videem nebude napsáno, chci DLCčko, jo, chci srát DLCčko do Unity, tak nic nebude, nebo zatím, protože já to nemám čas a chtěl bych si taky zahrát jiný hry nebo natočit. Vlastně já natáčím a hraju zároveň, protože na nic jiného čas nemám. Tak. A do prdele. Kde mě vidí?
critico. Oh, ski. Ticho. Neohodnej. Ale prdele. Prosím vás, jen jenom jeden. A ten druhý se jde pokračuje jak na haji. Nebo se nechodí žádný, to nevadí. Ale stejně asi víc nahoru, takže proč tady čekám, jak debil. A tak to je v hajzlu. No tak to je, ale... Můžete mi říct, co ten týpek udělal. Aha, zde je to vzdušné vraždy. Tak to já to mám pěkně seru. Já vám to pěkně kašlu. Jsou tady jen dva poplašné zvony. A musím oba dva najít. A jsou tady dvakrát zabití ze zhora, ale... vy jak víte, tak já tohle už dneska nemám, protože já jsem prostě už to spalej. A prostě už to chci dotočit, už to chci mít za sebou, chci mít z krku. Ne, jakože by ta prostě hra byla špatná, ale říkám, to už jsou 4 hodiny. Také funguje úžasně ten... Takhle funguje ten double. Takhle funguje ten double Phantom Blade. Je to jako neříkejte, že se to nejplatilo na to investovat ty body. Je pod náma nikdo? Ne, vlastně nemůže, to mi voda. Na to typka se nastřím, co? Ne. A Arno vrátí se zpátky. Jako sice to není nic levného, to Phantom Blade, ale jako investovat body do toho, to se fakt vyplatilo. Ale horší je, že ty nepřátelé tam ty šípy do Phantom Blade mají třeba ty vole jednu za 50 mužů. To je tak vzácný, že to ani nedá se jako, že fakt, že ten Phantom, že bude ten šíp do toho Phantom Blade bude mít, tak je to 1 ku milionu. Tam není skoro žádná šance na to, že by to měl. Teď nevím, jestli mám vlíz už tady. Ne, mám jít až nahoru. OK. Úplně nahoru? Jo. Vypadá, že úplně nahoru. Jo, byl úplně nahoře. Tak pojď. Ještě les, Arno. Pokud ještě můžeš, prosím. Ať můžeš. Arno, říkej. Dobrý, nice, už jsem se lek. Měl by být teda v téhle tý věži, jo? Qu'est-ce que c'était que ça? Jako máš docela rychlý reakce, Arno. L'assassin prodigue est enfin de retour. Ježiš, ten meč je super. Mais... Comment... A tebe zase úplně dole, že jo? 115 metrů tamhle. No... No dobře, to tam jdem. Nic jiného nám nezbývá stejně. Počkejte, dvojité zrušené vraždy. Jenže to je... to nedám. To tady vezme tu špičku, to je to pěkně zkouznu. Ne, sorry kámo, nemám na to čas. Jinak, ano, říkám to schválně, hlavně kvůli tomu, že to je v písničce, ale... Tam prosím. Arno, ty skvadeš ty vody. Ach jo. Tak se je koupej, děkuji, tak. Ty vole, tady bude zase nepřátel. No tak to je v prdeli. A to tady prostě chci projít, to já jen procházím, pardon. To je kámičky, že ho potřebovat. No tak to ne. A tak to si já to... Aha, to je pohřebiště, tak to je hustý. Akorát mi se běží všichni, sakra. Dělej, Arno. Že tady pod tím je truhla, že jo? Jo. Ne. Tak jsem si to myslel.
Ale to hustý, to pohřebiště tady. Typa hustě. Jak jsou tady ty kostíci? Je to wow. Arno, vylez, prosím. Arno, děkuju. No tak, Arno. Arno, ty jsi takový pošuk. Tak, tudy. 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 A doleva, jasný. Chápem všichni. A teď doprava. Tak. Quelle belle retrouvaille. Reste caché. Continue à le faire parler. Takže tady to je vlastně meč Edenu, který byl na začátku hry, který já jsem bohužel natočil, natočil jsem až tu část s tím Arnem, ale pokud máte zájem, tak vám dám do popisku videa moje první video z Unity a tam bude, tam vlastně jsem hrál na začátku tuhle hru, tu misi s tím, vlastně jak to vypadalo s tím Edenem. Omlouvám se, že tam mluvím jako pošuk, ale to přežijete, je to jenom pár minut, asi 5 nebo 10 minut z toho videa je ta první mise úvodní, takže tu když si zkouknete, potom pochopíte, co je tady ten meč zač a je to meč Edenu s nadpřirozenou sílou. Já potřebuju se dostat hlavně k němu blíž. Myslím, že zbraně mu nic nedělají, ale jsem si jistý, já můžu to zkusit. Ne, nic mu nedělají. No tak já mu mám ubírat hápka po jednom, no. On vždycky se otočí a potom musí běhnout. A on to chvilku trvá, než se otočí. Já se tě hned musím schovat někam. Já zkusím ho střelit. Ubral mu to něco? Ne. Neubral mu to nic, musím vždycky počkat až to. Až se točí. To si vám letu, tohleto. A jo, počkejte. Non, non, non. Cette révolution donnera naissance à un nouvel ordre où les chaînes des hommes seront faites d'or. Je t'enlève la carinchke. Alors, du moins, si cela apaise ta soif de vengeance, ça ne changera rien. Je n'arrive pas à l'atteindre. Il va falloir l'affronter ensemble. Ne, ale Arno, ty jsi takový kuku. Já jsem přísahal, že jsem nic neproved. Arno si z ničeho nic stoupnul a hrál si na hrdinu. Samozřejmě, ty vole. Ach jo. No, super, a to mě zabije, ne? Protože já jsem kopl. Sakra. Dělej ho, nebo nevím. A to mě... La vengeance! Tu es aussi borné que ton pauvre père. Je te trouverai. Ty, ne, Arno! On prostě musí líst na všechno, na co může. Děkuji ti, Ubisoft, že děláš hry, které jsou úžasně úplně optimalizované a všechno možné. Což sám hodně taková smouka. Teď to proběhne.
pouvoir. Ale, no a teď mě zase zabil, protože zase jsem spadl sem, špatně ty vole. No jasný. Chceš tam zase hodím tohle ten smoke? A oni přes ten smoke vidí? Ne. Hej, ono to jde skrz ten smoke, to se nevěděl. No jenže teď zase ty vás zase stojím ve prostředku, super. Ne, já to... Ta hra špatně funguje. Ta hra špatně funguje, tyhle. Buď mi dělá Arno, co chce, anebo mi prostě tím Edenem zabije, když mi tam hodí to skurvený smoke, nechápu. No, to si dáte srandu. Ty Arno! Děkuju. Teď to prosím tě přes zpátky, ty ranáři. Prosím, přes se zpátky. Ale... Třetí to fungovalo... Ono to funguje. Někdy normálně. A někdy se zblázní. A se zblázním za chvilku z té hry. Protože já nevím, ty vole, jestli čekáš do mile, nebo co udělá. Ty zase zapojí za šepalet, ty osadím se. Dis-moi que tu n'es pas si stupide. Il n'a jamais été question de pouvoir. Seul le contrôle m'intéresse. Tu te crois en sécurité dans l'ombre? Je te vois, Assassin. Mais Arno, prosim, skoč do... Ton père ne t'a-t-il rien à dire? Já to zkusím ještě jednou. Sáně. Můžu? Ne. Oni... Nous étions pris au piège de nos mensonges créés pour guider les masses. Tak teď ale chcípnu. Kdybám, je, to jsem nechtěl. Kdybám mají kárniček. Už asi jenom jednu, že jo? A to nestíhám. Dvě ještě. Já teď mám čas přeběhnout. Tak ne už. Elise, non.
Bravo. Tu as tué le méchant. C'est comme ça que tu t'étais joué cette petite fable morale, n'est-ce pas? Bon, je ne suis pas vraiment ici. Et je ne suis pas non plus là-bas. Mon sang est en train de s'écouler sur le sol du temple. Mais il semblerait que le père de la sagesse ait décidé que nous discutions un peu. Ah, l'un de mes passages préférés. Je ne comprenais pas les visions qui hantaient mon esprit, vois-tu. De sublimes tours dorées, des villes brillant de l'éclat de l'âge. J'ai cru que je devenais fou. Puis j'ai découvert cet endroit, le sanctuaire de Jacques de Molay. Grâce à ses écrits, j'ai enfin pu comprendre. Comprendre quoi? Qu'à travers les siècles, j'étais relié au grand maître de Molay. Que j'avais été choisi pour purger l'ordre de la décadence et de la corruption qu'il avait pourri de la terre. J'allais purifier le monde et y faire régner la vérité du Père de la Sagesse. Et je vois que tu as rencontré un franc succès. Les prophètes sont rarement appréciés de leur comportement. L'exil et l'humiliation m'ont contraint à revoir mon approche, à trouver de nouvelles voies pour réaliser mes objectifs. Quel qu'en soit le prix. Le nouvel équilibre n'est jamais forgé sans la destruction de l'ancien. Et si les hommes craignent la liberté absolue, notre cause n'en devient que plus forte. Une brève plongée dans le chaos rappelle au peuple qu'il ne vit que pour obéir. C'est ici que nos chemins se séparent. Réfléchis à ceci. Lente est la marche du progrès, mais aussi inexorable que celle d'un glacier. Tu n'auras fait que retarder l'inéluctable. La mort d'un homme ne peut entraver la force du temps. Je ne guiderai pas le genre humain à sa vraie place, quelqu'un d'autre s'en chargera. Remémore-toi ces mots, chaque fois que tu penseras à elle. Le credo de la confrérie des assassins nous enseigne que rien ne nous est interdit. Jadis, je croyais que cela nous permettait de faire selon nos désirs, de réaliser notre idéal, quel qu'en soit le coût. Je comprends maintenant. Le credo n'est pas une permission, le credo est un avertissement. Les idéaux s'effacent au profit du dogme, et le dogme ouvre la voie au fanatisme. Aucune puissance supérieure ne nous juge. Aucun être suprême ne nous observe pour punir nos péchés. En fin de compte, nous seuls sommes à même de nous protéger de nos obsessions. Nous seuls décidons si la voie que nous empruntons est trop difficile. Nous nous voyons comme des rédempteurs, des vengeurs, des sauveurs. Nous faisons la guerre à ceux qui luttent contre nous, et ils nous combattent en retour.
Nous rêvons de marquer le monde de notre empreinte. Même lorsque nous mourrons pour une cause qui ne figurera jamais dans les livres d'histoire. Tout ce que nous faisons, tout ce que nous sommes, débute et prend fin avec nous. Docela dobrý. Ten konec mě nějak nepřekvapil, na to jsem si vzpomněl, to jsem si možná už ze začátku série, jsem to věděl, nevím, nejsem si teď jistý, ale z každopádně jsem si na to vzpomněl, že Elise prostě to dostane, že to nebude mít hezký konec, na to jsem si vzpomněl hodně brzo. A co mě teda dostává je, že tahle hra má uchvatnou grafiku, všechno možný. Je to úplný skvost celé série Assassin's Creed, ale co se týče optimalizace a takovýchto věcí, tak musím dát prostě velký mínus, protože to je fakt jako špatný. Co se týče hratelnosti, byla to úžasná hra, nejlepší. Vážně dobře se to hrálo, akorát nikdy teda to lezení, to bylo celá na hovno, no. Co se jim nalhávat, nemůže být každá hra dokonalá. A ten co-op, ten ještě jsme se teď zatím dlouho nehráli, ale ten by taky neměl být nějak moc úplně úžasný. Nemá tak úžasnou optimalizaci, no, dá se říct. Ale co se týče Unity, jsem rád, že jsme ho dotočili, protože už to začalo ke konci nudit. Ten boss fight byl takový nudný. Očekával jsem, že je to konec, takže to bude prostě něco lepšího, jako třeba seřezání, úplně nějaký úplně fight, který by si nezapomněli. Ale teď tam bylo jenom něco na logické myšlení, že se prostě nemuseli čekat a potom v správnou chvíli není vyběhnout. A to i s tím, já nevím, jak se to jmenoval. No jak vám, jak nám říká pochcánku, tak i s ním byl ten boj trochu víc epičtější než s tím bossem. Jediné, co na tom bossovi, na tom posledním fightu, bylo tak úžasný, tak byl ten meč Edenu, který dělal ty úžasné efekty. Ale jinak sám o sobě nic moc, no. No. Jako, Elise je moc líto a je hustý, jak tu lepku na konci toho, teď jsem zase zapomněl jméno, ta moje nemoc, to je hrozný. Tyve, fakt, mozek na dvě věci. Zkrátka toho týpka na poslední, jak tam uležit tu lepku sem do toho skladu těch lepek, to vypadá úžasně. Je 5 minut po půl pátý, ještě se protáhne, tyjo. Ale jako docela jsem si Unity užil, když jsem to hral už po sedmý, fakt jsem to hral po několikátý. Vlastně jsem to natačil na minulý kanál, tak jsem to hrál napřed, pak jsem to zase smazal a dohrál jsem to znova a tak furt dokola. Takže se mi nedivte, že už to prostě moc nebavilo. Takhle, pokud vy sledujete Unity, tak vás hraní Unity bude bavit. Vy pokud jste teda ještě Unity nehráli a sledujete ho, tak i když se ho koupíte, tak vás bude bavit. Hodně vás bude bavit. A i nezáleží na příběhu, protože vám bude záležet hlavně na hratelnosti. Ale po nějaký době se všechny ty funkce toho Unity prostě už vypaří, už potom nebudete to vidět ten skvost, nebudete tam vidět vlastně ten boj, už to potom bude všechno stejný a pořád dokola. Ale zaručuju vám, že to neomrzí hned. Mě to omrzelo po 7 hraní a to je docela dost. Zase mi to docela hodně.
Já jsem spokojený, já jsem za Unity dal asi 500, nekoupil jsem to hned, jak to vyšlo, koupil jsem to prostě nedávno, asi tak před rokem, možná půl rokem, takže jsem jistý, spíš před rokem, zase na, no, po Vánocích minulých jsem to kupoval, takže to by bylo k tomuhle. Takže pokud vy uvažujete o koupi Unity a vždyť jste nehráli, tak kupujte, je to vážně úžasná hra, ale nesmí to s ním přehánět. Čím víc to budete hrát, čím víc to budete chtít furt hrát, tak se vám to chuť k hraní vypaří. Šetřete si to. Já nevím, prostě koupíte si hru, dáte si třeba jeden celý den, to můžete, a potom další dny už to trochu kraťte. Třeba dejte si 2 hodiny Unity, pak si dejte třeba hoďku jiný hry a potom zase dáte na Unity, ale prostě nepřáníte to s tím. Protože ta hra vážně nemá co nabídnout po nějaký určitý době. Jediný, co vás bude potom lákat po vyzkoušení všech funkcí Unity, je příběh, který jste samozřejmě viděli. Takže to je zkrátka už taková věc, která jako vás asi zajímat nebude, pokud jste to dohráli. Já se teď mutnu, půjdu si najít kafe a vedu pokud zatím titulky. Já se ještě potom ozvu po titulkách, takže si ještě přetočte. A jsem že to spadlo na plochu, ty jste možná i viděli, pokud jste to sere titulky, ale jde o to, že já jsem dlouho nehýbal myší, no a ty hře to vadí, protože ona ta hra prostě, tak mě nehýbáte myší nebo něčím, tak prostě spadne. Takže já takhle budu muset po nějaký době hýbnout. A zdá se mi, to nebude to furt to samý. No, to se mi asi zdálo.
Já se omlouvám všem, kteří sledovali všechny titulky, ale já jsem zjistil, že ty pitomí titulky jsou pořád dokola. A já se divím, že to pořád nekončí a nekončí a nekončí. Takže teď můžeme vlastně vidět, že jsme že máme konečně tu vlastně legendární kápy, nebo jestli ne, počkejte, já kouknu. Na úpravu postavy, výstroj, vybavení a je to vlastně v šatech. Arnův oděv asasinského mistra. Což je sice hezký, ale já si vezmu zpátky klasický tohleto, protože to se dá jediný vylepšovat a můžu tam měnit. A máme tady meč Edenu. Když jim kouknu, taky má poškození a všechno. Na to, že to je meč zadarmo, tak má na max poškození, vykrytí, rychlost a dosah. No a teď už nám zbývá jenom to DLCčko a tam chci tohleto. Ne kvůli tomu, že to je růžový, ani náhodou, jo. Co se teda týče toho meče, tak samozřejmě, že nebude OP stejně jako ve hře, ta jako v rukou nějaký to. Je to normální meč, můžeme se jít někam ukázat, jestli chcete. Nepřátel tady je dost. Tady je to DLCčko, že ano? Jo. Tam teď nechceme. Ani náhodou tam teď nechceme. Já se tady označím, že DLCčko je tady. Tady je to DLCčko. Takže to si musím zapamatovat, že až budu chtít to DLCčko natáčet, tak mám jít sem. Tak asi vrnu do nějaké lokace. Jsem řekl čtyřkové, jo. Tam už měl být pětkové, jestli se nepletu. Ještě brknu jen tak výstroj. Počkejte, dá nám něco ten, vůbec ten, ty šaty? Oděvnického mistra, asi ne, co? To nám zadá, tak nic. A zbraně, jednoruční, a ten meč by měl být, a ne, pětkovej zlatý, takže je to cool. Ale on mi se prostě zhledově úplně nejvíc líbí ze všech mečů. Ne jako tomu, že je zlatý, ale je takový, je pěkný. Je hodně pěkný, jako je decentní. A tady máme vlastně lidi, který můžu vyzkoušet, tak hoši. No pojďte. No pojďte vyzkoušet. No takhle se to hraje. S tím mečem mi ta hra už baví o hodně víc. Říkáš, že jsme nemimo za začátku, i když... No. Tohle je to fakt, ale... Oni zadělají. OK, tak se nahýbej, mi to jedno. Protože tam je pane, taky nějak vypadá ten meč Edenu. Určitě se s ním nevidíte naposled, protože ho budu hodně požívat v kooperaci a pokud mi to hra dovolí, tak i v tom DLCčku. Ale to nevím, jestli mi ta hra dovolí, protože to DLCčko jsem ještě neskoušel, neviděl jsem ho na YouTube, neviděl jsem ho nikde, takže nevím, jak to bude vypadat a ne, vlastně by nám to možná mělo dát i novou mapu, ale nejen jak bude velká, ale nepočítejte si s tím, že když je to takové, že to by měl nějaký obrovský, že to by měl nějakou obrovskou mapu. Tak. Čauši. No jasný. Ten meč je úplně úžasný. Škoda, že ty blesky ještě nedělá. Bylo by to fajn. No. Já už to nebudu prodlužovat, že to video dost dlouhý. Já vám děkuji, že sledujete tady tu sérii až do konce. Jak jsem řekl, zhodnocení se řekl v titulkách, takže pokud jste neslyšeli, tak se vrátíte k titulkům. Já na začátek titulek jsem to tam říkal. Takže pro shrnutí, no tak ještě pojď taky. On se to neumrzí. Jak říkám, on se to neumrzí. On má i jiný animace, když se všimne, tak ono to... No to jsou fajn. No to ne, to je normální, ale... Tak. No ještě máme tamhle tyhle, tak já to ještě tady vyčistím, no. Když mi to tak hezky tady padá pod ruky. Tak a teď už se ani nehnu, abych tady nikoho neviděl na mapě červeně. Děkuji, že se zhledete tu celou sérii až do konce. Pokud teda chcete DLCčko, tady Unity, co nejdřív, tak napište do komentářů, že byste chtěli. Jinak, abyste měli, vlastně, abyste věděli, jakou dobu to mělo vyjít, tak tady ten díl natáčím 16.10. samozřejmě po půlnoci, takže řekněme, že tak 15.10. jsem to jakoby začal natáčet tu sérii. Takže vlastně tady to video jsem měl vidět 17.10, protože já to vydám přes noc. Takže a vy ho uvidíte asi tak za, ty uvidíte třeba 27. plácnu. Jo, takže s rezervou lidi, s rezervou prosím vás. Takže natáčím to v 16.10.2016 ve 4.47. Neboli
vlastně 3 minuty po 4 na 5. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, komentář, dislike, všechno, co chcete, mi to je jedno. Pokud jste tady nový, tak dejte odběr. Já vám děkuju ještě jednou z celého srdce. Doufám, že tady ten poslední díl podpoříte lajkem. A krásný zbytek dne. A pokud se na to díváte večer, tak dobrou noc.